Nevadí, jsem zřejmě spíš studijní typ. Nevadí, však ve dvou studoval bych líp. Slečno, hej, já bych se po vás pokusil. Prosím, slečno, hej, to volám já. Vážení přátelé, často nám píšete, abychom uvedli rozhovor s mladým hercem. Rád se toho ujímám. Já myslím, že představovat Oldřicha Kaisera je zbytečné. No teda vlastně není zbytečné, byla by to taková zbytečná ztráta času. My jsme navštívili jeho hereckou dílnu, kam se hned tak někdo nepodívá. Přestože doba dovolených Olda má plné ruce práce. Dobrý den, Oldřichu. A dobrý den. Můžete nám říci, jakou roli pilujete a jak jste s ní daleko? Tak teď piluju tuhle roli. Ano. Jsem u jednoho zrovna takového pěkného obrazu. Historický, jak si můžete všimnout. A je dost proškrtaný, bohužel. A jaká je to role? Role je tenká a hlavně lehká. Zkuste si. S dovolením, já si. Takhle. A? No co to bylo? Co to bylo tohleto? A to nic, to byl jen takovej štěk. Aha. Mohl byste nám říct něco blíž? Blíž, myslím, no ještě blíž, ještě tak. O roli. Ne, to nemůžu. No tak se vraťme zpátky. Máte za sebou nepřebernou řadu rolí. Velkých, středních i těch úplně maličkých. Ale koukám, že některé role vám byly přebrány. Ano, některé role mi byly přebrány. Některé dokonce odebrány. Ano. Já namátkou vyberu jednu z nich. Mohl byste nám říct, jak se k této roli přistupoval a co vůbec obnáší vytvoření takové role? Koukám, že je dost těžká. Je těžká, ano. No tak můj přístup k ní byl zpočátku velice opatrný. No. Mohl byste předvést? Ale jo, mohl, tak asi... Pak jsem na ní šel... Přímo. I když tak trochu ze šikma, asi tak. Možná tak, no, nevím. Zkrátka věděl jsem, že ji musím držet pevně v rukách, že jo? To je základ. Pak jsem na ní ve dne v noci dřel a doslova se s ní potrápil. Jak jste se trápil? Můžete ukázat, jak jste se trápil? To... Nevím, jak jsem se trápil, dost jsem se trápil. Jsem to plakal. Byla to skutečně těžká role a často se mi vymkla s rukou. Pozor. A tady mi tak trochu pomohli kolegové. Sám bych ji asi nezvládl. Zkrátka, jak se říká, byla to kláda. Ano. Ostatně tady je fotografie, můžete se podívat. Ano, to je skutečně kláda. Promiňte, Oldřichu, že vás drbu. Ale říká se o vás, že máte velice široký rejstřík. Co na tom pravdy? Tak to není drb. To je pravda. Ano. Já jsem ho skutečně obohatil. Uh-huh. Můžete se podívat. Ano, skutečně, to je pěkné. To je hezké. No a co film a televize? No tak teď mám rozdělanou jednu televizi, kterou během tohoto týdne chci dodělat. Hned na to mě čeká další, stejně velká a těžká. Takže práce máte dost a dost. Práce mám opravdu dost a dost. Do toho mám ještě roztočený film. První půlku jsem dělal exteriéru, venku na zahradě před barákem. No a teď chci dodělat interiéru, dotočit to celý, že jo. Ano. Takže to je taková vaše... To se vlastně natáčí samo, že? To se točí samo, takový film nakonec. Ano. Takže to je taková vaše, bych řekl, tvůrčí dílna. Co pak to máte s nohou? Co to je tohle? Co se vám přihodilo? Ale to nic, to jsem propadl s Hamletem. No a co váš soukromý život? No tak víte, na něj mi nezbývá moc času. Já si myslím. Ale když se trochu trhnu... Můžete předvést, jak se trháte. No. Děláte by jistě rádi trošku poodhalili soukromí. No tak já teda se poodhalím. Ano. Tak já tedy se odhalím. Asi tak se trhle jasky teda. Tak se trhnu, že no. Tak když se mi to teda podaří a trhnu se, tak vyrazím do přírody hledat
inspirací. No tak to bylo teda vaše, váš soukromý život, vaše tvůrčí dílna, ale něco, hobby, koníčky, máte vůbec na ně čas? Na nějakou koníčka? A víte, že mám. Jo, to jste mě překvapil. Víte, že mám, skutečně mám čas na jednoho koníčka, který je teda už dost starý a dědí se z generace na generaci a já vám ho ukážu. Ještě můžu si, můžu si jo, zkusit, můžu. Já už jsem taky, jsem se nehoupal, že... Já! Oldřichu, ale teďka z očí do očí. Nehoupete mi tak trošku? No, ne, to bych si nedovolil. No. Čas nám kouzelně utíká a na závěr ještě, co byste chtěl... Je, já jsem se zapletal dnes. Co byste chtěl vzkázat těm nejmladším adeptům herectví? No tak radil bych jim, aby si vážili i sebe menší role. Ano, vy si je jistě vážíte. Ano, mám takovou speciální váhu tady. Vážně? Můžete se podívat, vážně, ano. Váží. No, aby i při zdárném vytvoření veliké role v nich převládala skromnost. Ostatně, která je vám tak vlastní. Ano, já jsem skutečně nebývale skromný. A nemusel bych, že? Ostatně, podívejte se na tu práci za mnou. Koukám, ano, skutečně. Ale asi jsem se takový narodil, co naděláte? Co pak to máte tohle, to co to je? Jo, tohle myslíte? No, ano. A do něj, co jsem dostal padáka. Aha. No, my děkujeme za hřejivá slova Oldřicha Kaisera a loučíme se s jeho tvůrčí dílnou s pocitem dobře promarněné práce.